Even in this world, some people think they're mad. We get rid of them, so you put them control. Die Hands gehören auf der Schule. Ich bin ein Bitch. Jak jsme ještě chodili do zápasu, jsem vlezli do akvaparku a těm bílých snípe. Že si tak šumí, teď se podívám od té rovole, prosím, tohle nevykám. No co, kámo, my jsme zase byli na prohlídce v Prasečinci, ani ta síla noha do té bočky, čo? Jsem do toho šlápla, jel jsem v tom autobuse. Klidečku, je? Já je to je nejhorší, vole, jak si tady v těch místech, tam je to nejhorší, tam je vždycky nejvíc tudí kokos. Vždycky vajíca no, no, no. A prdel, vole, to je nejhorší. Prdel dobré, ale... Pojď do vody, šup. Takhle. Mazec! A to ti z toho nemrdlo? Ty se blížím na kritický bod, Vajca. Já nevím. Cítím, jak se mi zastavuje herc, ne? Krásný zvůček. Soušo, na co teď myslíš, člověče? Hej, myslím na to, že půjdu spát. Jo. Jo. A další letní pecka je... Ty smrde. Ty se snaž, ty. Děláš chutě, vole. Jo. Tak budeš postraný z toho, až to uvidíš potom, vole. Nice. Suverén. Sedmý. Osmý. Yes. Myslím, že budu slzenou myšlenka. Teď mu tam vyletělo, ale záleží na to, co myslíš, že tvoje hlavě. Myslím, že nezáleží.